Nyní si ještě předvedeme docházkový systém Docházka 3000 v konfiguraci, kdy systém zajišťuje jak evidenci docházky zaměstnanců pomocí docházkového terminálu, tak otvírání jedněch dveří pomocí dveřní čtečky napojené na elektromagnetický zámek umístěné ve dveřích. Čtečka tedy hlídá například hlavní vstup do budovy, kdy oprávnění zaměstnanci si čipnou na čtečce a ta je pustí povolením zámku dovnitř. Tam si nahrají na terminálu příchod, odchod nebo absenci či přerušení. Zapojení systému je poměrně jednoduché. Varianta je s řídící jednotkou, to znamená, že funguje, i když máme počítač vypnutý. Dveřní čtečka je svým datovým kabelem připojena přes rozdvojku do řídící jednotky. Druhá strana rozdvojky vede do datového kabelu terminálu. Řídící jednotka sériovým portem zapojená do počítače. Ukážeme si zařízení ve funkčním stavu. Zařízení máme tedy zapojeno a zaměstnanec při příchodu do práce nejprve na hlavních vstupních dveřích čipnutím otevře dveře, odblokuje se zámek a může projít. Zámek se odblokuje zhruba na 4 vteřiny, potom přijde k terminálu a čipne si příchod. Když zaměstnanec odchází, tak si na terminálu čipne odchod a protože máme tu čtečku jenom jednu, to znamená, že z vnitřní strany na dveřích je klika, odejít může bez čipování na dveřní čtečce. Systém se dá nastavit i tak, že dveřní čtečka kromě otvírání dveří umí také nahrát příchod a potom zaměstnanec při příchodu jenom čipne, otevře si dveře, zároveň mu systém nahraje příchod a už nemusí čipovat na terminálu. Samozřejmě, pokud bychom chtěli hlídat jak vstup, tak výstup jedněch dveří, tak můžeme buď zámek napojit i na terminál. Terminál se dá upravit tak, aby dokázal při identifikaci otevřít zámek. A potom při odchodu zaměstnanec čipne na terminálu, ten mu nahraje odchod a zároveň mu otevře dveře. Druhou možností je dát na dveře druhou čtečku, to znamená, že terminál bude použitý pouze pro čipování docházky a pro otvírání dveří budou dvě čtečky, každá z jedné strany dveří. U dveřní čtečky je hlavní výhodou to, že můžeme nastavit, kteří zaměstnanci, které dny a které hodiny mají oprávnění ke vstupu. Dají se nastavit s přesností na minuty. Například uklizečky můžete pouštět pouze v pracovní dny, třeba o 8:45 do 10:30 a odpoledne třeba od 5 do 7:45. Vlastní zaměstnance zase v pracovní dny, třeba od 6 do 18. Řediteli dáte právo, aby mohl dveřní čtečkou procházet kdykoliv. Pokud si čipne neoprávněným čipem nebo nemá aktuál v tento čas právo průchodu, čtečka jenom varovně zapípá a dveře neotevře. A zámek zůstane zablokovaný. Oprávněným čipem pípne jednou a zámek se odblokuje. Zámek je odblokovaný. Při otevírání dveří pomocí dveřní čtečky tedy můžeme přesně nastavit, kdo kdy má právo vstupu. Pokud by dveře byly napojeny nebo zámek byl napojený i na terminál, tak terminál otevře vždy všem známým čipům. To znamená, všechny čipy, které jsou zadané v databázi, terminál pustí otevřením dveře. Kdežto dveřní čtečka má navíc možnost nastavit ještě časy, intervaly, kdy, který den v týdnu a které hodiny má zaměstnanec právo projít. To znamená, že dveřní čtečka se většinou dává ze vstupní strany, aby pustila zaměstnance dovnitř do budovy jenom když mají oprávnění. Z vnitřní strany se dává terminál, to znamená, že ven, pokud je zaměstnanec už vevnitř, tak ven může odejít kdykoliv. Samozřejmě, pokud máme více dveří, které chceme otvírat elektronicky, tak použijeme tolik čteček, kolik máme dveří. Pokud mají být dveře otvírané obou straně, tak z každé strany čtečka, případně u hlavních vchodových dveří může být z vnitřní strany pouze terminál a všechno zařízení se napojí do jedné společné řídící jednotky, která je ovládá. Ukážeme si nyní, jak v programu nastavíme pro dveřní čtečky přístupová oprávnění, kde zohledníme datumy a časy nebo dny v týdnu a časy, kdy který zaměstnanec má právo průchodu. Vše se nastavuje v docházce v administrátorském menu firma,
terminálový rozvod a použijeme tady tyto tři tlačítka, číselní kategorii, číselník stanovišť a přístupová oprávnění. Nejprve použijeme tlačítko číselní kategorii a zde vidíme tabulku, kde můžeme zadat přístupové kategorie. Nazveme si je podle typu zaměstnanců, které máme, takže například dělníci pro běžné pracovníky, a například uklízečky. Pro pracovníky úklidu. Kategorie 1 přístup vždy je založena automaticky od instalace programu. Nyní můžeme okno zavřít a v hlavním menu si klikneme na číselník stanovišť. V číselníku stanovišť musíme nadefinovat jednotlivá zařízení, která k systému máme, takže každému zařízení přidělíme nějaký název a do položky číslo zadáme adresu, kterou má zařízení nalepenou ze zadu. Ukážeme si. Například dveřní čtečka má ze zadní strany nalepenou na štítku svoji adresu. Zjistili jsme tedy, že dveřní čtečka má adresu 31, takže vložíme a přidáme do seznamu. Nyní můžeme opět okno zavřít a v administrátorském menu už si dáme tlačítko přístupová oprávnění. A nyní si ukážeme, jak do jednotlivých kategorií k jednotlivým zařízením přidělíme přístupová oprávnění. Takže například v kategorii dělníci u stanoviště dveří, dveřní čtečka s adresou 31, dáme, že na dny pracovní, pondělí až pátek, mají zaměstnanci povolený vstup od 6.00 do 18.00. Oprávnění se založí. A nyní ještě například pro uklízečky nastavíme kategorii uklízečky pro dveřní čtečku. Budou mít přístup jenom třeba v pondělí a ve středu od 10 do 12, takže dáme pondělí od 10 hodin do 12.00. Přidej. A ještě založíme oprávnění uklízečkám na středu, opět pro dveřní čtečku na 10 hodin a opět 12.00, nebo jak potřebujeme. Přidej a oprávnění se založí. Nyní opět můžeme okno zavřít a ukážeme si, jak jednotlivé zaměstnance přidělíme do těchto kategorií, aby měli svoje oprávnění. V administrátorském menu tedy vyskočíme zpět a ještě jednou zpět a dáme si menu zaměstnanci a editace údajů. Takže zde, pokud například paní Karla Stávková je uklízečka, tak si dáme upravit a v položce přístupy přepneme na kategorii uklízečky, kterou jsme si vytvořili. A upravíme nastavení. Například pan Žák bude dělník, to znamená, přepneme mu položku přístupy a dělníci. A takhle můžeme nastavit všechny pracovníky. Tímto postupem jsme tedy nastavili, kdy má systém, které zaměstnance dovnitř do budovy pouštět. A podobná nastavení je možné provést, i pokud máme například ve firmě pokladnu, nebo serverovnu, nebo další místnosti, sklad, kde chceme hlídat vstup, tak si nastavíme podobným způsobem zaměstnance, kteří mají právo vstupu a ostatní právo nemají.
Přehled průchodu potom dohledáme v samotném docházkovém systému v menu Ostatní pod tlačítkem Průchody, kde můžeme dohledat, kdo kterými dveřmi kdy prošel, a jsou zde zapsané i neoprávněné identifikace, takže víme, že se někdo snažil v čase, kdy neměl právo těmi dveřmi projít. Pokud bude zajištěno otevírání dveří i při výstupu, to znamená při odchodu z budovy, je vhodné zajistit možnost zaměstnancům, aby v případě výpadku elektriky, poruchy funkce docházkového systému nebo nějakém dalším kritickém stavu měli možnost pracoviště opustit. To znamená například do schránky dát klíček s nápisem v nouzi rozbíj sklo, a v případě například požáru, kdy systém přestane fungovat, mohou zaměstnanci odejít tím, že odemknou dveře klíčem. Je možné také k systému použít záložní zdroj a tím vlastně zajistíme funkci systému i při dlouhodobém výpadku proudu. Například pokud půl dne nepůjde proud, tak záložní zdroj má výdrž baterie až 24 hodin, to znamená, že systém bude funkční, bude otvírat dveře a zaznamenávat docházku, když půl dne nepůjde elektřina. Ještě si ukážeme variantu, kdy máme dva terminály na otisk prstu F702, připojené na společný dveřní zámek, to znamená, že máme dveře chráněné z obou stran, ze vstupní je jeden terminál, z výstupní je druhý terminál a společný zámek je ovládaný oběma těmato terminály. Napájení terminálu jsme tedy zapnuli z zásuvky a teď můžeme vyzkoušet otevírání dveří. Z jedné strany, například vstupní, zámek se odblokoval, je zablokovaný, zase odblokuje se na 5 vteřin zhruba, a zkusíme na druhém terminálu si čipnout. Opět zámek je odblokovaný, po dobu asi 5 vteřin. Už je zase zablokovaný. Úplně stejný princip otvírání jednoho zámku dvěma terminály se používá i u terminálů na čipy nebo na karty, terminály BM Term a BM Term Plus. Vše samozřejmě správně funguje, i když si čipneme na obou terminálech zároveň. Oba terminály zároveň zámek otevřeli a už oba zámek povolili, takže zámek je zablokovaný. Pokud přijdou uživatelé v různém pořadí, to znamená, že nejdříve se odblokuje zámek z jedné strany a potom mezi tím přijde druhý uživatel, rovněž dojde k odblokování zámku, i když tento terminál už zámek zablokuje, tak pořád do něj jde napětí z tohoto terminálu, takže je zablokovaný, až terminál po 5 vteřinách přestane posílat napájení, zámek se vypne. Samotné zapojení je velice jednoduché. Vedení ze terminálu do zámku je paralelně propojeno s obou terminálu do společného vedení zámku.